strana 5 plný kruh cvičení 2 přečteme si zadání napiš a spočítej tak jako ve cvičení 1 budeme opisovat příklady opíši první příklad na sčítání 4 a 1 rovná se předchozím cvičení jsme si pomáhali kolečky, nyní si zkusíme pomoci do počítadle. Takže ten příklad byl 4 a 1. 4 a 1 k tomu. Admatýsek přijede a ukáže mi. Ano, 4 a 1 rovná se 5. Vrátím se do cvičení. 4 a 1 rovná se 5. Zapíši. Tak, takhle si můžete pomáhat u sčítání. Podíváme se k odčítání 4 bez 2. Takže 4 bez minus 2 rovná se a znova si vememe. Do počítadlo přepneme ho na odčítání, tak 4 bez 2. Matýsek nám ukáže 4 a budeme ubírat. Bez dvou. A co se nám tam ještě vejde? Ano, čtyři bez dvou rovná se dvě. Vrátíme se do toho cvičení. Čtyři bez dvou rovná se dvě. Ještě si musím vzít tušku, abych to mohl napsat. Tak. A další příklady na odčítání už zvládnete sami. Ale kdo si nemusí ničím pomáhat, tak to je to nejlepší, a matematicky nejsprávnější.